Spousta lidí se v životě cítí ztraceně. My ale věříme, že každý může najít svoji jedinečnou životní cestu, se kterou je plně v souladu a touhle cestou se vydat. Nahráváme rozhovory s lidmi, kteří nás inspirují přemýšlet o věcech jinak, než je běžný a žít podle svých vlastních pravidel. Jmenuji se Vít Aura a vítám vás v podcastu Svojí cestou. V dnešní 40. epizodě si povídám s Adamem Dostálem. Adam je zakladatelem společnosti Grik, která se zabývá výrobou potravin z jedlého hmyzu a taky startupu Larva, který likviduje organický odpad, ze kterého vytváří nový zdroj proteinu. Říká, že ho baví práce na inovativních projektech, se kterými ještě nikdo nemá žádné zkušenosti a jeho hlavní misí je zajistit alternativní zdroje proteinu pro další desetiletí, protože u proteinu to podle něho všechno začíná i končí. Adam je výjimečný tím, že na to, kolik mu je let, tak je minimálně v těch biznisových měřících hodně úspěšný. Co na mě ale působí úplně nejvíc, tak je jeho obrovské množství energie a jeho nadšení do podnikání a do života celkově, což je podle mě i v tomhle rozhovoru hodně cítit. Povídáme si o tom, jaký byly jeho podnikatelské začátky a co by poradil těm, kteří s podnikáním teprve začínají, ale i jaký výzvy ho potkali v posledních letech a čím se můžou inspirovat lidi, kteří už podnikají delší dobu. Bavíme se o tom, jak se dostal k práci s hmyzem, jestli je hmyz potravinou budoucnosti a jaké jsou benefity tvrdšího proteinu. A protože úspěch v podnikání, ale i v jakýkoliv jiný kariéře, z velké části stojí na tom, jak se my sami každý den cítíme, tak mi to nedalo a ptal jsem se i na témata, jako jsou práce s energií, se stresem a s pozorností, nebo denní rituály. Mluvili jsme o důležitosti toho, kým jsme obklopeni, o posouvání svých hranic a o dalších tématech, které mě jsou blízký. Přeju vám inspirativní poslech a kdyby vás Adamův projekt Grik zaujal, tak jsem pro vás domluvil slevu na jeho e-shop, kde si můžete za zvýhodněnou cenu objednat všechny možný hmyzí pochutinky. Můj tip je třeba taková celá dárková ochutnávková sada, kde je od všeho něco, třeba různý cvrčí tyčinky a cvrčí chipsy a další zajímavosti, což jsem já osobně už dával jako dárek a mělo to úspěch. Slevu na e-shop využijete tak, že je v košíku na webu www.grik.cz psáno G-R-I-G. Zadáte kupon svojí cestou, psáno dohromady a krátce svojí cestou a tím dostanete 15% slevu na celou objednávku. Tak jo, vzhůru do rozhovoru, ať se vám líbí, ať je vám přínosem. Tak Adame, ahoj, vítám tě v podcastu Svojí cestou. Díky moc, že jsi přijal tohle pozvání, respektive, že jsme se domluvili nahrát ten rozhovor. Jsem fakt rád, že jsi tady. A jo, pustíme se do toho. Ahoj, díky moc za pozvání a těším se. Ty jsi neskutečně pro mě, jako působíš jako extrémně pozitivní člověk, který navíc ve svých 22 letech dokázal spoustu věcí, které já jsem ještě ani nedokázal, co se týče třeba podnikání a jsi prostě pro mě inspirací, takže fakt se těším na to, že tady v té epizodě podcastu zajedem trošku víc do podnikání, než třeba je úplně zvykem v ostatních epizodách tohle podcastu, kde se to proudí všema možnýma jinýma tématama, ale já jsem natěšený zase na nějaký podnikatelský téma. Hele, já jsem právě přijel kvůli tomu, že jsem četl tvoji knížku a ta mě neskutečně motivovala a inspirovala. To znamená, to je ten hlavní důvod, proč jsem dneska tady, protože uvědomil jsem si tam spoustu věcí. Spoustu věcí jsem díky tomu změnil, to znamená, těším se na to a pojďme se do toho pustit. Super, no tak díky za promo hned takhle na začátek, takže kdyby někdo chtěl, tak detoxhlavy.cz. Tak jo, hele, mě by zajímalo, jak to vůbec začalo, proč ses rozhodl nastoupit na dráhu podnikání, jaká byla ta tvoje hlavní motivace? Myslím si, že tady to je extrémně inspirativní pro spoustu lidí a třeba to někoho motivuje se taky vydat na tuto cestu. Mm-hmm. No, já se nad tím v poslední době docela často jako zamýšlím, co byl takový ten hlavní impuls, proč jsem začal podnikat. A pravděpodobně to bylo i nějaké nasměřování z rodiny, protože vlastně otec podnikal, takže jsem od malička vyrůstal v podnikatelské rodině a snažil jsem se už v nějakých 7 nebo 8 letech přicházet s nějakýma nápadama, zaběhnout do nějakého jeho biznesu a měli jsme to nějak tak v rodině. Ale asi ten největší zlom nastal, když mě bylo někdy 12 nebo 13 let a já jsem si uvědomil, že škola mě úplně nebaví a nedává mě zase tak velký smysl. A v tu danou chvíli jsem si říkal, co by mohla být taková ta první cesta nebo zkušenost podnikatelská, kterou bych si mohl vyzkoušet. A začal jsem obchodovat s akciemi, protože to tenkrát dělal jeden náš známý a slyšel jsem, že na tom vydělal spoustu peněz, tak jsem si říkal, hele, to bude jednoduchý. Počkej, v těch 13 letech? Jo, v těch 13 letech. Takže jsem si ve 13 letech založil tenkrát ještě na dědečka podnikatelský účet.
teda podnikatelský účet, akciový účet, a začal jsem nějak tak obchodovat a zjistil jsem, že to nakonec nebyla taková sranda, jak jsem si původně myslel. Nahrál jsem si tam nějaký svý první finance a v demo režimu mě to fungovalo krásně. Dělal jsem zhodnocení, který bylo neuvěřitelný, obchodoval jsem s komoditama, bavili mě akcie s pákou a tak dále, ale ve chvíli, kdy jsem pak začal obchodovat s klasickou fiat měnou, tak jsem zjistil, že to hodně ovlivňují emoce a že najednou, jak jsem tam měl těch svých pár prvních tisíc, tak to není vůbec tak jednoduchý jako s těma demo penězma, který jsem tam tenkrát měl. A už to nefungovalo tak hladce. Každopádně věnoval jsem se tomu zhruba jako rok a půl. Začal jsem studovat různou literaturu ohledně toho investování. Hodně mě to chytlo. Studoval jsem základy nějaké ekonomie. Uvědomil jsem si, jak funguje celý ten peněžní systém. A bylo mě to jako hodně inspirací pro nějaký mý další projekty. Tady se dá říct, že u nějakých těch jako 12-13 let, kdy ostatní ve třídě hltali tenkrát ještě tu výuku a dávalo jim to velký smysl, tak mě to moc smysl nedávalo a já se naopak jako zabýval tím, jak vydělat na burze a v hodinách a o přestávkách jsem obchodoval a kontroloval si ty grafy. Takže to byly asi takový ty první začátky. No. A jaká byla úplně ta hlavní motivace, jako když jsi říkal, že ti to nedává smysl, tak proč zrovna to podnikání ti dávalo smysl? Bylo to kvůli těm financím nebo i nějaký jiný věci? Hele, primárně asi to byly ty finance, protože jsem si říkal a od začátku jsem si vždycky uvědomoval, že se chci postavit na svý jako vlastní nohy, že si chci dopřát nějaký věci a uvědomoval jsem si, že ve chvíli, kdy člověk se nějak tak dostane k těm financím, tak má ten život jako značně jednodušší. Takže to bylo asi něco prvního, co mě k tomu nějak tak motivovalo. A ta další věc byla ta, že jsem to chtěl vyzkoušet, že jsem chtěl být malinko jiný než ostatní a že mě na tom začala hrozně bavit ta cesta. Popravdě ty začátky byly takový zvláštní, sám jsem ani nevěděl, co si tím chci jako dokázat, ale pustil jsem se do toho a v průběhu mě začalo napadat jako strašně moc myšlenek a ty akce byla taková jako jedna, nebo akce byly jedny z prvních věcí, které mě nějak pohltily, ale v průběhu prvního půl roku obchodování, kdy už se mě s tím začalo malinko i dařit. Nikdy to nebylo jako nic velkého. Já jsem fakt obchodoval jako s malýma číslama a spíš jsem to pak bral tak, že mě to baví, že se na tom učím a že pokud se nějak zdokonalím, tak získám třeba nějaký externí kapitál, se kterým budu jako investovat. Ale začaly mě napadat jako další podnikatelský nápady, začal jsem se hodně inspirovat různýma článkama, fórama, začal jsem mít spoustu jako různých crazy nápadů, které ve finále jako vůbec nevyšly a bylo jako období, kdy jsem neustále běhal jako za taťkou. To si pamatuju, že jeden čas to bylo skoro každý den, kdy jsem měl dva nový crazy podnikatelský nápady a přišel jsem s tím, že to chci začít realizovat. A oni vždycky řekli, že to je relativně hloupost, že se nad tím musím jako víc zamyslet a že to není tak jednoduchý. A já jsem tenkrát všechno viděl jako hurvínek válku a fakt jsem od nějakých svých jako 12 nebo 13 let do nějakých 17, když se začal brát jako malinko vážněji, tak jsem rozpracoval nějakých třeba 300 až 500 podnikatelských nápadů, který jsem fakt měl rozepsaný na A4, dělal jsem si k tomu různý jako lean karvasy, nějak víc jsem to jako rozpracovával do úplných detailů. Ale počkej, jak je možné, že jsi měl tolik nápadů, když spousta lidí říká, že nemá ani jediný pořádný podnikatelský nápad? Hele, já nevím, tak nápady běhají, že jo, neustále okolo nás, jako všechno se dá vylepšit, zdokonalit a vlastně ten nejlepší podnikatelský nápad vždycky vzniká od nějakého problému, který máme. A já si vybavuju, že všechno to vznikalo z nějakých těch problémů, že jsme třeba šli někam do města a já jsem najednou, už si přesně nepamatuju, jak to bylo, ale měl jsem třeba rozvázanou tkaníčku a tak mě prostě napadlo udělat prostě boty jako bez tkaníček, jo. A to furt byly nějaký takový hlouposti, které neustále jako běhaly a začal jsem jako řešit ty problémy, které se aktuálně jako vyskytovaly a ty byly tím prvotním podnětem pro nějaký ten podnikatelský nápad. Takže vlastně vyřešení nějakého mýho vlastního osobního problému. Pak jsem se zároveň hodně jako inspiroval Kickstarterem a různýma dalšíma fórama a vždycky mě napadlo, jak to udělat malinko jinak, malinko líp. A hlavně jsem si říkal, že když to fungovalo někomu jinému a někdo jiný to dokázal vybudovat, tak proč já bych to nedokázal? A no, tenkrát to byly takový ty zajímavý začátky a to byla asi jako ta primární cesta těch několika nápadů a je pravda, že jsem pak vždycky hodně rychle třeba vystřízlivěl, že ten nápad jsem dostal, nějak jsem si to rozpracoval, nakreslil jsem si a udělal jsem si ty skvělý business plány, kde už o půl roku později se mě točily stovky tisíc, že budu vydělávat, ale pak samozřejmě ta samotná realizace byla jako malinko těžší. Já si třeba pamatuju, že úplně skvělý nápad, nad jehož realizací jsem strávil docela hodně času, to mě mohlo být nějakých 14 let, tak se mě hrozně líbily ty ponožkoboty. Tolikrát vlastně ještě oficiálně nebyly ani skinnersky a já jsem to zahlídl na nějakým švýcarským fóru, že to začíná být jako hrozně in a pamatuju si, že jsem si byl koupit nějaký ponožky, v Decathlonu jsem si pak byl koupit, teda v Decathlonu, v Hornbachu jsem si pak byl koupit
gumu ve spray a postříkal jsem si tím ty ponožky, vytvořil jsem si takový vlastní jako domácí ponožkoboty a chtěl jsem nekrát začít jako prodávat. To je super. A vytvořil jsem si takhle tak jako několik různých verzí, začal jsem to různě jako updateovat, ale pak jsem bohužel nenašel jako nikoho, kdo by to pro mě mohl vyrobit a to tenkrát byly takový ty chvíle, ve kterých jsem to jako vzdal a zpětně to hrozně jako mrzelo, že jsem se o tu realizaci jako nepokusil. Hmm. Ale dá se říct, že takový jako crazy myšlenek jsem měl fakt jako hrozně nemůžeš vyzkoušet všechno, že? A bavilo mě to, no. Tak takový hodně zajímavý nápad, na který dneška rád jako vzpomínám, tak bylo, že jsem se nějak víc ekologie mě jako vždycky bavila. Vlastně úplně skvělý je podívat se jako na to, co nás tady čeká v dalších jako 20-30 letech. Problémů celosvětových vlastně přibývá a přibývat bohužel asi bude. A jeden z velkých problémů, který tady máme, tak jsou například plasty. A já jsem tenkrát měl nápad, že bych začal nějak likvidovat PET láhve a že bych to začal přimíchávat do silnic nebo do asfaltu. A ověřil jsem si, že to někde funguje takhle v Indii, že se tam takhle postavili tisíce kilometrů dálnic a silnic, že tam vyloženě zamlely ty petky a ta asfaltová silnice díky tomu měla jako mnohem lepší vlastnosti, déle vydržela, měla lepší no, vlastně šel jako lepší vlastnosti a já jsem si řekl, jo, to je super nápad. Tak si pamatuju, jak jsem si tenkrát nakoupil různý jako kdyby formy a začal jsem dělat takovou tu zámkovou dlažbu, kam jsem dostával jednotlivý vlákna plastů a pak jsem dělal různý crash testy, jakože ta zámková dlažba jako vydrží mnohem díl a dokonce jsem natáčel i různý jako videa na YouTube. Promoval jsem to, že to je fakt jako mnohem lepší a že mám perfektní zámkovou dlažbu. Obolával jsem tenkrát nějaký firmy, jestli by to ode mě náhodou nechtěli koupit. No a pak přišlo takový to rychlý vystřízlivění, protože má výrobní cena byla tenkrát 40 korun za jednu tu kachličku, která měřila 20x20 cm. A ty firmy, které to dělali ve velkým, tak mě řekly, že to není vůbec technologicky možný vyrobit a že nápad sice skvělej, ale jako že ty mašiny stojí 50-100 milionů a není úplně jednoduchý tam ty plastový vlákna jako přinést, no. Rozumím. Hele, teď aktuálně teda máš, nebo tvoje asi největší možná firma je teda firma Grieg, říkám to správně. Jo. A je ti 22 let, takže od té doby, co ve 13. se začal obchodovat na burze, uběhla nějaká doba a měl jsi teda spoustu nápadů, je to neskutečný, jak to chrlíš. Byla nějaká doba, kdy jsi třeba nevěděl úplně, kudy se vydat, kdy prostě si přemýšlel, co v životě budeš dělat, nebo jsi měl vždycky úplně jasno? Hele, určitě tam bylo nějaký takový období. Já si myslím, že to bylo někdy na pomezí 15-16 let, kdy jsem tenkrát sekl se sportem. Já jsem tenkrát dělal profesionálně cyklistiku, tam mě jako do jisté míry hodně jako naplňovala. A to si pamatuju, že jsem si jeden čas i říkal, že když mě nešla tolik ta škola, tak bych mohl být vlastně nějakým profesionálním sportovcem. Ale nikdy jsem úplně vnitřně necítil, že to je to, co chci dělat. Že vlastně ta extrémní náročnost jenom jako kdyby fyzická, takže mě to úplně neuspokojovalo, že jsem potřeboval i něco, kde se dala víc jako zapojit ta hlava. A tak jsem vlastně byl jednu chvíli takovej na rozpací, že jsem jako nevěděl, jestli se víc věnovat tomu sportu, nebo víc nějaké té své kariéře. A tím, že už jsem si toho předtím jako hodně vyzkoušel z pohledu těch akcí a spousty jako dalších podnikatelských nápadů, tak jsem si myslel, že to jako není tak jednoduchý. A furt mě tam běhaly nějaký jako problémy nebo nějaký problémy s tou realizací, protože vlastně na té bude jsem zjistil, že to ve finále není tak jednoduchý. Byly tam chvíle, kdy se mě dařilo vydělávat prostě stovky procent měsíčně, ale ne dlouhodobě. A pak, když si člověk uvědomí, že ti nejlepší investoři na světě a obchodníci dělají 20% zhodnocení ročně a já jsem dělal 100% týdně, tak asi jsem investoval teda hodně rizikově a asi teda doopravdy to takhle nejde dělat jako dlouhodobě a to jsem si uvědomil po pár měsících nebo po pár prvních jako investičních zkušenostech. No a ty nápady, které jsem předtím jako realizoval, tak se mě taky jako úplně nepodařilo dotáhnout do nějaký jako fáze. Vždycky to skončilo ne u té myšlenky, skončilo to u nějaké té realizace a ve fázi toho, že jsem pak obvolal nějaký firmy a zjistil jsem, že to pro mě nikdo nedokáže vyrobit. Že vlastně pro mě bylo strašně těžké dostat se k nějakému tomu produktu. No takže vlastně takových těch 15-16 let, kdy mě bylo, tak to byla možná taková jako krátkodobá krizovka, kdy se nevěděl, jako, jestli se chci zpátky vrátit ke sportu, nebo jestli se doopravdy začnu v něčem nějak víc realizovat. No a vlastně jsem to nechal úplně jako volně plynout s tím, že jsem pořád dělal jako to, co mě nějak tak bavilo. To znamená, sportoval jsem dál, už jsem to nedělal jenom na profesionální úrovni, začal jsem mimo to hrát prostě tenis, fotbal, začal jsem si ten sport víc jako užívat na takové té amatérské úrovni. No a do toho pak prostě časem začaly běhat ty nápady dál a mě to prostě dál bavilo a uvědomil jsem si, že
to není prostě o tom, co nejrychleji na tom jako zbohatnout a dotáhnout to do toho konce, ale prostě snažit se o to přijít na něco, co by mohlo být jako kdyby zajímavý. Jo, rozumím. No přijde mi, že všechno, co to propojuje, tak je to, že v tom máš neskutečný flow, že tě to baví, že tě to naplňuje. Jako všechny ty nápady by ti asi nepřicházely, kdyby si to musel tlačit a kdyby tě to nebavilo. Vlastně to podnikání je vidět, že to je úplně tvoje vášeň. Jo, jako určitě, to je obrovitánská vášeň. Teď máš teda firmu Grig, pojďme k tomu, pojďme k hmyzu. Takže jak ses dostal k tomu, že jsi začal dělat výrobky z cvrčků a dalšího hmyzu? Hele, pravděpodobně to byla zase taková zajímavá událost, která se stala na letním táboře, když mě bylo 16 let. A to si pamatuju, jezdil jsem na takový sportovní spartianský tábor v Pozdatíně. Strašně rád na to vzpomínám. No a tam jeden klučina za mnou přišel s tím, jestli nechci ochutnat kobylku z pole. A ta kobylka byla ještě živá a oni žebrali to takhle občas jí s taťkou. A já jsem se tenkrát jako hrozně tak zamračil a říkal jsem si, že to je strašně jako nechutný, že to je jako divný strčit si jako tu živou kobylku do pusy. No a teďka všech těch dalších 10-15 kluků, co tam bylo, tak se začali hecovat navzájem a všichni to ve finále ochutnali. A já jsem tenkrát byl jediný, který to vlastně neochutnal, který jsem vůči tomu měl nějaký obrovitánský předsudek a prostě vůbec jsem se přesto nedokázal přenést. Ale pak mě to nějak tak šrotovalo v hlavě a uvědomil jsem si vlastně, proč to tady nikdo jako nedělá. Že v rámci toho, co jsem měl jako nastudovaný to podnikání, tak jsem si jenom říkal, jako, že lidi, když chcou vyzkoušet ty nové věci, což lidi rádi zkouší jako nové věci, tak by to přece zakoupila spousta jako lidí. Proč si neotevřu nějaký malý jako hmyzí bistro, kde bych to začal jako všechno nějak tak vařit, připravovat, vytvářet z toho nějaký jako produkty a zase jsem to viděl malinko jako hurvínek válku. No a hnedka potom, co jsem se vrátil z tábora, tak jsem nad tím začal nějak víc jako pracovat a zjistil jsem, že ten důvod, proč to tady u nás není, tak je ten, že to je nelegální. Takže tu myšlenku jsem jako na pár let jako kdyby opustil. No a pak o nějaký rok a půl, dva roky později, už přesně nevím, jak to bylo, tak jsem četl nějaký evropský prohlášení, že vlastně Evropská unie vidí obrovitánský potenciál v hmyzu, že dokonce v roce 2050 to má být jako ve stravě průměrného Evropana a že aby jsme prostě všichni dokázali přijímat neustále ty kvalitní proteiny živočišný, tak bude potřeba najít jako nový alternativní zdroje, což hmyz je jako jediným takovým zatím jako alternativním zdrojem proteinu, který máme. A tak jsem si řekl, jo, to je paráda, tomu jsem se už tenkrát chtěl věnovat, měl jsem zase rozpracovaný business plány, nějaký další věci, tak jsem si řekl, super, to je nějaký takový jako zajímavý směr, který si možná teďka budu chtít vydat, tak jsem se do toho pustil, no a dneska máme Grig. To je hustý. Ale s jakýma reakcemi se běžně setkáváš, když lidem řekneš, že děláš výrobky z hmyzu? Je to zajímavý, hrozně je to baví sledovat, protože spousta lidí se začne tak divně ušklebovat, že vlastně jim řeknou, hele, já podnikám jako s hmyzíma potravinama a spousta lidí s čím? Jakože dělají, že špatně slyšeli, že tomu sami jako nevěří a já, no s hmyzem, s jedlým hmyzem, ze cvrčku a z mouších červů a z kobylek vyrábíme potraviny a oni se všichni úplně jako fakt. A spousta lidí pořád jako neví, že už je to tady jako legální a že se běžně jako může konzumovat. To je teprve nedávno, ne? Zlegalizovaný. Jo, jo, přesně tak. Já vlastně tenkrát, když jsem s tím úplně jako začínal v těch 17 letech, tak jsem dlouhou dobu jako vyjednával legislativu, takže jsem volal každý druhý den na ministerstvo zemědělství a čekalo mě tam takový docela jako vtipný kolečko, kdy nikdo vlastně nevěděl, co mě má říct. A zároveň jsem vůbec jako nevěděl, jestli mě budou brát vážně, protože jsem měl tenkrát jako ještě hodně jako dětský hlásek a teďka v 17 jsem volával prostě ministerstva a ty si mě tam prostě přehazovali jak takový kamínek a ze strany na stranu a točil jsem se tam v kruhu a nikdo mě nedokázal říct, jestli teda můžu nebo nemůžu. Takže to byly takový začátky. No každopádně zpátky k tomu, jak na to teda ty lidi reagují. Spousta lidí se tomu hrozně jako podiví, nechce tomu věřit, ale pak vlastně se o to začnou zajímat, protože je to pro spoustu lidí jako zajímavá věc. Do toho spousta lidí nějak tak jako tuší o tom, že to je ta potravina budoucnosti, protože o tom buď slyšeli, nebo hodně to v nás i různý jako hollywoodský firmy vzbudili, že je to takovej ten zdroj proteinu budoucnosti. Takže ví zhruba, co od toho očekávat a jen se toho jako hrozně bojí. Ale strašně se to jako lepší. Když jsem s ním tenkrát začínal, tuším v tom roce 2017, tak to bylo jako hodně špatný, že spousta lidí na to reagovala velmi negativně. Zlepšil, ale dá se říct, jako, že dneska, tak buď je to mnou, že já už jsem s tím úplně OK,
ale myslím si, že to je spíš obecně jako celým tím trhem, že prostě ten trh už to víc jako kdyby chápe, lidi jsou to mnohem otevřenější, zároveň už i lidi nejsou takový jako kdyby konzervy a buď je to možná i tou bublinou, ve které se pohybují, ale zároveň ani to si nemyslím, protože objíždíme dneska jako ve velkým ty festivaly, trhy a fakt vidíme, že prostě každý rok se to číslo zvedá neskutečně, roste to a ty lidi jsou tomu čím dál tím otevřenější. A myslíš si, že teda to je surovina nebo jídlo budoucnosti? No, kdybych si to nemyslel, tak to nedělám, ale... V jakým spíš, nebo lepší otázka, spíš v jakém množství, víš, jako jak moc se to třeba bude konzumovat oproti tomu, co konzumujeme teď? Hele, tak dneska jako ty potraviny z mizu se moc nekonzumují v žádné jako velké míře, jakože pořád ten trh je relativně malej, já mám nějaký svý vlastně interní odhady, že se prostě tady ročně prodá od všech těch startupů, které tady v Česku jsou, jako nižší 100 000 balíčků, takže pořád se bavíme prostě o tom, že se ty potraviny z mizu nedostaly ani pomalu k 2-3% jako české tady populace. Ale začíná to jako kdyby rychle růst, do toho lidi, když ochutnají ty naše produkty, tak vlastně zjistí, že to není vůbec špatný. Jo, já jsem to teď chutnal, můžu potvrdit. Vůbec jsem to nepoznal ani, že by tam něco bylo. Takže to jsou vlastně jako klasický dobrý chipsy nebo různý další dobrý jako kdyby snacky a že to je prostě v pohodě. A spíš, co nám dneska dělá jako kdyby problém, tak je to vysvětlit těm lidem, co to má všechno za benefity. Protože... A co jsou teda ty benefity? No, já jsem do toho tenkrát vstupoval s tím, že pro mě to určitě byly ty zdravotní benefity. Hmyz obsahuje prostě spoustu vitamínů B2, B12, železa, vápníku, omega-3, omega-6, je tam zinek, je to fakt extrémně jako nabitý. To znamená, není to jenom o tom proteinu, který je vlastně živočišný a do toho vlastně i díky tomu, že ten hmyz obsahuje kompletní rámec jako aminokyselin, tak je ten cvrčí protein nebo protein z těch moučných červů mnohem lépe jako vstřebatelný než nějaký další proteiny, který vlastně běžně přijímáme, hovězí maso, kuřecí maso, rybí maso a tak dále. Takže vlastně největší benefity jsou ty vitamíny, minerály a pak samozřejmě ten protein. Zároveň to obsahuje prostě zdravý tuky. A to jsou za mě jako ty skvělý zdravotní benefity. Do toho tady máme spoustu jako ekologických benefitů a ty jsou jako neskutečný. To je prostě to, že cvrček potřebuje prostě na vyprodukování nebo na vyprodukování 1 kg cvrčku potřebujeme ani ne litr vody oproti hovězímu, který potřebuje 2600 litrů vody na vyprodukování 1 kg masa neoproteinu. Stejně tak jako krmiva, že cvrček potřebuje 2,6 kg krmiva, oproti tomu prostě hovězí zase potřebuje enormní množství. A ten nepoměr je fakt obrovitánský. Stejně tak třeba i emise skleníkových plynů. Dá se říct, že to hovězí maso je zase třeba 2000krát méně ekologický než ten cvrček. Takže ty nepoměry jsou obrovitánský a to je věc, jako která se nám strašně líbí, že je to doopravdy ekologický a já sám jsem si chov cvrčku vyzkoušel. Byla to vlastně první věc, se kterou jsem se do celého toho biznesu jako pouštěl, takže to pak můžu povykládat taky takovej zajímavý. Doma si choval cvrčky? jo. Doma jsem choval cvrčky a malinko mě utekly, takže mě málem naši vyhodili z domu, ale to už je rozhodná, když tak později. Ale ohledně vlastně těch cvrčků, má to doopravdy jako neskutečně mnoho těch benefitů. Já jsem si právě myslel, jako, že lidi budou nejvíc slyšet na to, že to je zdravý, na to, že to je ekologický. A v finále jsme jako zjistili, že tohle tolik netáhne, že ve finále fakt pro lidi je to dneska jako cool věc, je to prostě wow věc a kvůli tomu si to teď jako zakoupí. A všechny tady tyhle ty věci jsou fakt taková ta okrajová věc, kvůli které si to jsou ochotně koupit, ale je to pak už jeden prostě z dalších jako benefitů. Ale teďka prostě na začátku je to spíš taková ta výzva, že prostě zkouší tu novou věc, že se vzájemně hecují. A je to popravdě i něco, s čím tak trošku jako bojujeme, protože my nechceme, aby si to lidi koupili jenom jako výzvu, nebo jenom, aby si to koupili jako jednou a řekli si super, ochutnal jsem teďka cvrčka a pak se chlubili všude známým. Prostě chceme, aby jsme tím lidem vysvětlili ty benefity, aby jsme jim to uložili do toho podvědomí. A aby když si koupí ten náš balíček chipsů, nebo když si koupí tu naše proteinovou tyčinku, tak aby věděli, že to pro ně má dvakrát tak větší přidanou hodnotu, než když si koupí cokoliv dalšího. A vy prodáváte vlastně i cvrčí mouku, je to tak? Prodáváme i cvrčí mouku. Tak to si myslím za sebe, že je taková jako hodně praktická věc i na takový to běžnější používání, třeba do nějakého vaření nebo tak něco, ne? Hele. Nebo ne? Moc ne. Ne jo, nejde to třeba do pečení nahradit. Dá se to s ním nahradit, ale spíš jsme zjistili, že prostě typický zákazník, který ho máme my, tak je relativně línej, moc se mu s tím pak dál připravovat jako nechce. A dá se říct, že prodáme 2, 3, 4 pytlíky prostě mouky týdně, oproti tomu, že prodáváme prostě tisíce
chipsů, takže ten nepoměr je zase obrovitánský. A za mě doopravdy asi ani tolik tu mouku prodávat nechci, protože spousta lidí nám pak volala, že si to doma třeba zkoušela přimíchávat do nějakého mysli, nebo že si to zkoušeli ohřívat v nějakým třeba jídle a tak dále. A ono není úplně jednoduchý s tím pracovat. Ono to totiž není úplně jako klasická mouka, ale je to spíš protein. A ve chvíli, kdy ti lidi s tím neumí pracovat, tak je to pak takový hořčí a nesplní to úplně to, co by mělo. Takže za mě jako spíš si myslím, že teďka jsme v té fázi toho hmyzího biznesu, kdy je lepší, když si ty lidi kupují rovnou ty hotové produkty a pochopí spíš ty benefity a pak možná časem za nějakých 5-10 let, až se ten trh zase posune dál, tak možná ve velkým začnou různí kuchaři a další lidi jako experimentovat, kam si tu cvrčí mouku všude jako přidávat. Ale ten dnešní jako celosvětový trend je takovej prostě doma už se tolik jako nevaří, hodně se stravujeme prostě v restauracích, hodně si kupujeme takový ty snacky bokem, když nestíhám, tak si koupím Manu, Pokýt a nebo prostě další produkty. A myslím si, že přesně k tomuhle z tomu jako chceme směřovat jako kdyby i my. A je dost možný, že prostě jednou ta cvrčí mouka bude zajímavá, ale nemyslím si, že to je záležitost dneška. A co ohledně nějaký humánnosti? Stává se vám, že lidi říkají, že stejně jako když je maso ze zvířat, tak prostě, že vy jako zabijíte cvrčky. Hele, samozřejmě se nám to stává. A ono jako, ta má odpověď je na to relativně jednoduchá. Jako je potřeba si uvědomit, že cvrček není úplně kráva a zároveň nemyslím to jako z pohledu toho, že by to zvíře pro mě mělo jinačí hodnotu, ale spíš to myslím tak, jako že my ty cvrčky dneska usmrcujeme, to je vlastně jako zajímavá věc, to můžeme klidně i otevřít, tak vlastně dneska cvrček nebo ten moučnej červ, kterýho my používám pro ty naše produkty, tak jsou vlastně usmrcovány humálně mrazem. A to vlastně probíhá tak, že my je vezmeme a strčíme vesměs jako do mražáku, kde oni začnou hibernovat. Oni tam neumřou, oni přijdou do stavu hibernace. A to je vlastně jako pro hmyz přirozený způsob, protože spousta druhů hmyzu, já jsem to studoval, už si nepamatuju přesný čísla, tak nechci úplně tady kecat, ale několik procent hmyzu každý den zemře kdekoliv na světě z toho důvodu, že prostě přijde nějaký ranní mrazík. Oni začnou hibernovat a pokud ten mrazík je delší třeba jak hodinu nebo dvě hodiny, tak oni už se nikdy z té hibernace nedostanou. To znamená, pro ten hmyz je to vlastně jako přirozený a je to prostě přirozený proces, který se běžně stane v přírodě. A stalo se teda i nám, že ve chvíli, kdy vyndáme ty cvrčky z mražáku po 30 minutách, tak doopravdy ještě rozmrznou a začnou zpátky skákat. Ale ve chvíli tam zůstanou dílek jako hoďku a půl, tak už je to jako finito. Ale vesměs pro ten hmyz je to jako nějaký přirozený cyklus, který tady byl po miliony, možná miliardy let a není to nic prostě nehumánního. My ty cvrčky nezpracováváme tak, že bychom je mleli zaživa. Je sice pravda, že údajně hmyz nemá receptory bolesti, ale to je taky takový hodně spekulativní, protože kdo zase prokázal, že nemá receptory bolesti. No, jasně. On jako nemá centrální nervovou soustavu a to znamená vlastně to, že necítí tu bolest tak, jak ji cítíme my lidi, ale něco pravděpodobně cítit musí, protože je to jako základní instinkt každého zvířete, bez toho by nepřežilo, aniž by jako cokoliv cítilo. Takže za mě jako ta odpověď je prostě taková, děláme to přirozeným procesem, který běžně probíhá v přírodě a prostě každý den ti tady umírá prostě stovky tun hmyzu běžně v přírodě tím, že prostě přijde ranní mrazík, který trvá malinko díl a ten hmyz už se nikdy neprobudí a pak skončí jako potrava prostě pro další zvířata, který tam jsou. Jo, to mi dává smysl, to mi dává smysl. A ty jsi říkal, zmiňoval jsi něco o cvrčí farmě. Vy ty cvrčí farmu máte někde v Česku, nebo já jsem četl někde, že snad v zahraničí, ve Španělsku, ne? Nebo tak něco? Začátku jsme vlastně, nebo já jsem do toho tenkrát vstupoval s tou myšlenkou, že jsem se chtěl otevřít jako vlastní farmu, ale pořád se pohybujeme na hrozně malinkatým trhu. My dneska cvrčky umíme chovat, máme vyvinutý nějaký jako vlastní know-how, ale legislativně je to komplikovaný a aby se celá ta farma vyplatila, tak se bavíme o investici řádově nějakých 25 až 30 milionů, což dneska ten trh ještě zdaleka takovou hodnotu jako kdyby nemá, takže se nám to úplně nevyplatí. Ale do budoucna za 2-3 roky je to určitě jako ta vize, do které se chceme jako kdyby pustit. Ale co se týče vlastně té farmy nebo toho zdroje cvrčku, odkud to dneska bereme my, tak my konkrétně teďka cvrčky dovážíme z Litvy. Předtím jsme vozili ze Španělska, ale z důvodu toho, že v Litvě jsou kvalitnější, tak je teďka dovážíme vlastně jako kdyby z Litvy. A dává mě to asi jako největší smysl brát jako ty cvrčky, pokud možno jako co nejblíž od zdroje. A hrozně mrzí, že tady v Česku ještě třeba neexistuje žádná farma, ze které bychom to mohli brát, protože třeba farma na mouční červy už tady v Česku existuje. Je
zaměřit se na Drokytnou. Je to farma pana Papouška, úžasný chovatel, který je teďka jako jeden z prvních, který má certifikovanou, nebo úplně první, který má certifikovanou farmu na mouční červy. A z těch právě dneska vyrábíme taky nějaký produkty a potraviny. Mm-hmm. Hele, to je úplně super. Když bych to vzal, tak vy jste vlastně jedni z největších, jestli to říkám správně, ne, tady v Česku, jakoby výrobců potravin z hmyzu, je to tak? Hele, tak jedni z největších, ty čísla nikdy nejsou oficiálně zveřejňovaný, to znamená, je tady ještě firma Sense, je tady firma Warmup, je tady firma ještě Farmerio a Entovej. Nevím, kdo z nás je jako kdyby největší, za mě to beru tak, že si myslím, že všichni teďka bojujeme o tu stejnou věc a já jsem hrozně moc rád, že tady tu konkurenci jako kdyby máme a naopak vítám vstup dalších 10, 15, 20 takových firm, protože teďka doopravdy děláme tu osvětu, která pro nikoho z nás není zas tak jako ekonomicky výhodná a čím víc nás tady jako kdyby bude, čím víc budeme jezdit na různý akce, čím víc se bude o tom hmyzu psát, čím víc se to bude marketingově zpropagovávat, tak to vlastně jako pomáhá všem. A možná jako za 10, 15 let, nebo já doufám, že už za 5 let, až se tady v tom bude točit 400, 500 milionů ročně, tak pak si můžeme hrát na nějakou jako konkurenci, ale do té doby, dokud je to tady záležitost jako nižších desítek milionů korun ročně, tak si myslím, že je úplně v pohodě tady prostě spolupracovat a vlastně to tak jako se všema máme i nastavený, že vlastně jako jsme úzce jako kdyby v kontaktu, různě si třeba přeprodáváme produkty a vlastně jako mým cílem je prodávat i produkty tady těchhle z těch konkurentů, jak si je nazval, ale vlastně my dneska nejedeme jenom tu naši vlastní značku Krik, ale prodáváme, máme vlastně jako největší evropský tržiště s jedním hmyzem, který teďka nově startujeme i v Německu a v Polsku a prodáváme vlastně produkty všech evropských startupů nebo všech evropských startupů, který nám chutnají, nebo jejichž produkty nám chutnají a stejně tak prodáváme vlastně dobrý produkty Sensu, Warmupu, Farmeria, takže vlastně snažíme se jako všechny takhle tak jako podpořit a snažíme se naopak nás všechny nějak víc jako kdyby semknout. Jasně, já vlastně čím jsem toho chtěl docílit tou otázkou, nebo co jsem chtěl navázat, tak bylo to, že vlastně bych řekl, že se vám daří podle toho, že jste prostě jedni z těch jako největších v Česku a že vám to nějakým způsobem dobře jede i podle toho, co jsme se bavili před podcastem a tak. Tak jsem se chtěl zeptat, co podle tebe stojí právě za tím, že se ti daří celkově možná tobě jako podnikateli i ve svých třeba dalších projektech, protože tady to není jediný projekt, který máš. Tak co si myslíš, že třeba je to, o čem, co třeba děláš jinak než jiný podnikatele, v čem si myslíš, že jsi jedinečný, výjimečný, co vlastně stojí za tím tvým úspěchem? Těžká otázka. Já popravdě jako nevím a zase tak často se jako nad tím nezamýšlím. Za mě to beru dneska tak, jak jsi říkal jako na začátku, neskutečně mě to baví, neskutečně mě to zatím naplňuje, takže to je za mě asi to hlavní. Zároveň ve firmě to máme nastavený tak, že chci pracovat jenom s lidma, kteří mají tu vizi stejnou jako já, dává jim to smysl a doopravdy, pokud je to baví, tak ať do té práce chodí a ve chvíli, kdy to nebaví, tak prostě pojďte dělat něco jiného. Prostě prací strávíme prostě tady 2/3 našeho života a ve chvíli, kdy nám to prostě nedává smysl, tak to jako nedělejme. Podle mě jako dneska ten svět je natolik perfektní v tom, že si doopravdy každý můžeme najít to, co nám dává smysl. Případně se můžeme začít realizovat v tom, co nás doopravdy jako vnitřně uspokojuje, že těch možností je jako několik. A co mě možná jako, nebo co já dělám možná jinak jak ostatní, tak je maximálně to, že do toho vstupuju doopravdy jako s velkým nadšením. Nevnímám teda zatím dneska práci jako práci, nevím, jestli je to dobře nebo špatně, spíš to beru jako takový svůj jako koníček, který vytvářím, takže určitě to není tak, že to beru, že do práce chodím tady na 8 a končím tady ve 4 odpoledne. Já to rád říkám tvorba, že vlastně nepracuju, ale tvořím. Vlastně jo, to je dobrá myšlenka, to se mi líbí, protože přesně nějak tak to mám i já jako nastavený, jakože snažím se hodně v tomhle tom, ono, možná na začátek je potřeba si říct, že já jsem velký jako workoholik a že kdybych občas jako pracoval malinko méně a nechával si víc času jako na odpočinek a na nějakou kreativitu a na načerpání jako nových zkušeností a na to, abych nabyl nějaký další vědomosti, tak by to určitě jako nebylo od věci. Je to věc, kterou se teďka víc jako v poslední době zabývám a proto jsem si vlastně od tebe zakoupil tu knížku, abych vlastně zjistil, jak si víc jako v životě ujasnit ty svoje jako priority, abych se prostě odpoutal od nějakých věcí, které mě jako neskutečně vyrušovaly a tu každodenní moji jako pracovní a životní rutinu tak mě nějak kazily. Ale
Je to doopravdy podle mě o tom, prostě dělejme to, co nás baví, to, co já prostě mám hrozně rád, tak je komunikace s lidma, to znamená, za ten den mám prostě x různých schůzek, potkávám se s lidma, beru to tak prostě, že žádný setkání nejsou úplně náhodná, vždycky to nějak tak jako mělo být a snažím se zatím nějak tak jako jít tím směrem, který se mě nabízí, ale zároveň je potřeba tomu štěstít jako malinko naproti, že mám okolo sebe jako spoustu kamarádů a mladých lidí, kteří za mě mají neskutečný potenciál, jsou neskutečně inteligentní, měli taky spoustu jako kdyby nápadů, ale nikdy se nepustili do té realizace. A to je za mě jako hrozná škoda, jakože prostě podle mě ten nápad se dá zvalidovat za 3-4 měsíce. Sednout k tomu, zkusit to nějak jako vymyslet a já sám vím, že tohle jsem sobě neměl, protože tenkrát, když jsem s ním celým jako začínal, tak jsem šel neskutečnou oklikou. Prostě ta cesta byla jako strašně dlouhá, dělal jsem hrozně zbytečností. Ale dneska to vlastně beru tak, že spíš jako načerpávám ty vědomosti a znalosti a vlastně hledám to, co mě dává jako největší smysl. A už tu cestu vidím tak jako víc přímo. Dneska, kdybych si zakládal jako jakýkoliv další biznis a nebo nějaký, začal realizovat nějaký další nápad, tak prostě vím, že už nepůjdu tak jako trnitou cestou, ale že už půjdu víc jako napřímo. A je fakt škoda, že podle mě většina lidí tohle to vůbec ani nevyzkouší. A já bych možná se nad tím zamýšlel tak jako pojďme to zkusit, pojďme vlastně zjistit, jako jestli nás to naplňuje víc nebo míň. Vlastně jako dneska každý si může dovolit prostě 2 měsíce pracovat jenom na tom, co je doopravdy baví a to, co jim dává jako kdyby smysl. A za mě prostě ve chvíli, kdy člověku je 20 nebo klidně i 30 nebo 35, tak prostě říct si OK, tak teďka na 2 měsíce všechno stopnu a jdu si tady plnit svůj sen, tak to není nic hroznýho, jsou to prostě jako 2 měsíce. A myslím si, že to je jako určitě lepší, než ten projekt i vytvářet po večerech nebo něco podobného, protože chápu, že když prostě člověk přijde po celý dní domů z práce a dělal něco, co mu úplně nedávalo jako kdyby smysl a je unavený, a pak začne realizovat jako ten svůj sen, tak jasný, že tam nemá tolik tu motivaci, tolik tu kreativitu. Hmm. Ale ve chvíli, kdy prostě člověk si dá tady 2měsíční volno a od rána prostě do večera nad tím jako sedí, tak ho napadne spousta věcí a prostě člověk nesmí být líný, musí zvednout telefon, musí napsat prostě maily a musí ho to jako bavit a tam teprve jako zjistí, jestli mu to ten smysl dává nebo ne. Ale byly i nějaký výzvy, které tě potkaly na této cestě. Já jsem, teď nevím, jestli jsem to někde čet nebo někde slyšel, že si říkal, možná v nějakém článku jsi to psal, že byly chvíle, kdy si s tím vším chtěl seknout, jo? Kdy jako jste se na to chtěli vykašlat, že vás potkali různé překážky. Tak jestli třeba nějaký z nich můžeš nastínit a jak jsi vlastně je překonal, protože teď to může znít, že podnikání je jedna velká zábava a jízda a ono to tak ne vždycky musí být. Hele, to jsem ti úplně říct nechtěl. Za mě ještě podnikání je o tom, že musíš milovat řešení problému. Jako jestli tě nebaví řešit problémy, tak nemůžeš začít podnikat. Podle mě prostě podnikání je fakt o tom, že každý den nějaký ty problémy přijdou a cílem jako CEO nebo foundera je prostě umět ty problémy co nejefektivněji vyřešit a ty problémy prostě přichází. A je pravda, že já prostě na začátku, když jsem s tím vším jako začínal, tak jsem si říkal prostě, že to není možný. Že já jsem prostě ten největší smolář na světě, že všechno, s čím jsem jako začal, tak byly problémy, malinko mě ty firmy, se kterými jsem vlastně začal spolupracovat, nějak jako okradly, nedodali mě to zboží, byli na mě fakt jako hnusní, vůbec mě jako nerespektovali a říkal jsem si fakt jako, to je divný, jako já fakt mám jako smůlu, jako říkal jsem si, že jsem fakt obrovitánský smolář. A pak jsem vlastně pochopil, že to tak má jako každý a že spíš jenom potřeba jako změnit ten svůj mindset a začít se na to dívat víc jako na takovou tu výzvu. A když mě prostě někdo zavolá, že se něco prostě podělalo nebo že je něco špatně, tak prostě se z toho nesesypat, ale zachovat prostě chladnou hlavu a snažit se najít nějaký nejefektivnější způsob, jak to vyřešit. Protože vlastně jenom to může být to, co tě zase posune dál a jak vlastně osobnostně, tak vlastně i tu firmu, co posune dál. Takže jako za mě je to doopravdy o tom naučit se a zamilovat se do řešení jako kdyby těch problémů možná. A jinak zase zpátky teda k té tvé otázce, jaký mě potkali nějaký velký fuck-upy, byla jich fakt spousta, jako co si vzpomínám, tak ty začátky byly jako výrazně těžší. Fuck-upy teda přichází jako dnes a denodenně. Fuck-upy, problémy a tak dále. Ale fakt jako na začátku jsem měl hodně velký problém jednak s tím svým věkem, protože mě nikdo moc jako nerespektoval. Takže bylo prostě vidět, že ty firmy mě postavily úplně na tu nejnižší jako možnou kolej a vůbec mě jako nerespektovali. Ale do jisté míry to bylo způsobené zase jenom mnou, že já jsem si musel najít tu cestu, jak jim vlastně vysvětlit, že jsem pro ně stejně hodnotný klient, jak všichni ostatní a že jim musím prodat vlastně to, co nějak tak ve mně je a
dát jim to nějak jako najevo. Vlastně zamyslet se nad tím, jak oni by se dívali na to, kdyby byli v té mé pozici a jak jim to prostě prodat víc. Co třeba se ti pomohlo takhle se prodat? Získat si tu důvěru, ten třeba respekt? Hodně jsem mluvil vždycky o té nějaké své vizi, o tom, kam to chci jako kdyby dotáhnout. A hodně jsem se snažil s těma lidma zblížit nejenom na úrovni vlastně té biznesové, ale hodně i na úrovni té lidské, protože biznes je hodně i o tom, že většina lidí, kteří dneska jako pracují v těch korporátech nebo kteří mají fakt velké firmy, tak dělají fakt práci, která je pro ně strašně sterilní, není vůbec jako různorodá, dynamická a vlastně nudí se. A hrozně rádi potkají prostě lidi, kteří za nima přijdou s nějakým jako zajímavým crazy nápadem a oni to sice jako začnou zpochybňovat, ale v určitým smyslu je to jako začne bavit. Takže za mě je to asi to jako nějak tak vytvořit z toho trošku více jako tu show, trošku více jako dostat k tomu, že se s tebou budou těšit na tu schůzku a nejen na tu příští, ale i na těch dalších pět, který spolu budete mít. A musí z toho mít nějaký jako zážitek, protože ve chvíli, kdy ty seš na úplným začátku, tak jim nemůžeš nabídnout víc peněz, nemůžeš jim nabídnout větší objednávky, nemůžeš jim nabídnout větší odběry a tak dále. Je to prostě o tom, že si je musíš umět získat nějak lidsky. A mně se to ze začátku moc nedařilo a pak jsem se nad tím jako zamyslel trošku jinak. Snažil jsem se víc prodat sám sebe, tu svoji myšlenku a najednou to začalo fungovat jako mnohem líp. Takže vlastně stejně jako když zakládáš nový podnikání a přemýšlíš, jaký problém můžeš vyřešit, tak i v rámci toho podnikání, když prostě přijdou takovýhle výzvy, víš, že prostě ti někdo třeba nerespektuje, nemáš tu důvěru, nebo že přijde nějaký zrovna fuck up, něco se podělá, tak to bereš prostě jako další problém, který se dá vyřešit a vlastně říkáš, že všechno má řešení a jedem. Přesně tak, jakože ono, je to strašný klišé, jo. Každý to takhle tak říkáme, jakože všechno má nějaký řešení, tím, že vám někdo řekne ne, tak tím to celý jako začíná. Ale já jsem si to tenkrát říkal, no, to jsou takový ty keci. Ale zároveň teďka po už několika letech, co v tom biznese jsem, tak to začínám jako víc chápat a začínám se s tím mnohem víc jako stotožňovat. Řekl bych, že jsem to tak z toho svého jako vědomí přesunul do toho podvědomí. A to je tak jako se vším, že tenkrát, když jsem jako četl i nějaký knížky o investování, o podnikání, nebo vlastně i nějaký knížky o životní cestě, o nějakým jako směřování, tak jsem to úplně jako nechápal. Bral jsem to jako takovej jenom jako takový prázdný slova. Ale teďka prostě zpětně, jak už má tam člověk nějakou tu zkušenost, tak si vlastně čím dál tím víc uvědomí, že v těch slovech byla nějaká hloubka a v těch větách a mnohem víc se s ním dokáže jako stotožnit. A zároveň jako asi nejskvělejší věc, která je tak prostě jako zkušenost je nepřenositelná a člověk si to musí prostě prožít, musí si to sám jako vyzkoušet. A za mě sám ještě hrozně mám rád diskomfort. Prostě rád jdu do něčeho, co nerad dělám a pak si vlastně uvědomím a mám ze sebe jako strašnou radost, že jsem jako do toho šel. To je hustý. A to je úplně úžasný zvyk, jako který si vytvořit, nebo takovej jako takový jako mindset. Jo, ale tak je to tak, jako za mě dneska ten život je jako strašně pohodlný, jo. Jako všichni si tady žijeme prostě, když to řeknu škaredě, jak prasata v žitě. A tebe to baví do toho diskomfortu? Jo, mě to baví. To jsem ještě jako neslyšel nikoho, kdo by tady to řekl. Já naopak jako žiju až moc jako komfortní život, bych řekl v nějakých ohledech. A abych si uvědomil, jak komfortní ho mám, tak strašně rád zabíhám do toho diskomfortu. To znamená, čím více mě do něčeho nechce, tím víc se do toho vlastně těším, protože vím, že si zpátky uvědomím, jak úžasný bude ten komfort, takže prostě vyhledávám věci z pohledu jít se fakt nějak vytrestat třeba i sportem, jo. Jít třeba 50 kilometrů a jít úplně fakt jako do toho, kdy už se mě jako nechce a teďka tělo ti dává najevo, prostě už ne. Ale to je takový sebetrýznitel trošku, ne? Hele, v něčem jo, ale zase musí se do toho jako zamilovat něčem. Ono to není tak jako, že by ti to ublížilo. Prostě naše tělo jako vydrží strašně moc. A ty do toho nejsi s tím záměrem, že ho chceš zničit. Ty do toho jdeš s tím záměrem, že si chceš jako něco uvědomit. Malinko víc jako prozřít. A ono je to skvělý, jako zrovna, když to třeba přirovnám k té túře, tak já hrozně rád jako chodím na nějaký delší jako túry. A ve chvíli, kdy se prostě v zimě v minus 5 stupních procházíš, nebo ne procházíš, ale jdeš 50 km túru, tak ten 30. kilometr tě začnou brutálně bolet nohy, záda, prostě chceš být zpátky v tom teploučku, chceš se zpátky prostě najíst toho kvalitního jídla, ale prostě nemůžeš. A pak prostě další 2 hodiny, než dojdeš prostě do těch 50 kilometrů, prostě trpíš. Ale není to tak, že trpíš, prostě, že to je něco hroznýho. Je to tak prostě, že se pak vrátíš, sedneš si do té sedačky, uvědomíš si, jak úžasný teplo máš,
otevřeš si prostě to výborný pivo, který chutná nejlíp v životě, dáš si prostě nějaký dobrý jídlo a najednou si uvědomíš, jak je ten život jako dokonalý, jo. Ale ve chvíli, kdy prostě tohle to máš jako každý večer, že prostě upsneš do té sedačky a tak dále, tak to vlastně nemáš s čím srovnat. Takže za mě se na to pohlížím tak jako, že je super jít do toho diskomfortu, aby si uvědomil, jaký vlastně ten tvůj komfort je. Hele, teď vlastně firma Greg už je větší, než jak to bylo v začátku, už prostě v tom nejseš sám, máš tým lidí, takže to je určitě další výzva, která jako v tom podnikání přichází s tím, jak firma roste a člověk na to nestačí sám. Jaký to je pro tebe vlastně, jaký byl pro tebe ten přechod do té role, že najednou máš v týmu víc lidí, o který nějakým způsobem se musíš starat nebo je manažovat? Je to pro tebe výzva, nebo ti to tady úplně automaticky? Hele, manažování lidí je hrozně těžká věc, kterou podle mě neumím a umí to fakt dobře jako málo kdo. A mám takový taky dobrý fuck up někdy z roku 2019, kdy se nám to malinko víc rozjelo a já jsem si myslel, že čím víc nás bude, tím rychleji jako budem růst a tím to bude celý dávat jako větší smysl. Tak jsem během 2 měsíců nazbíral asi 6 nebo 7 lidí, kteří se mnou na tom projektu začali spolupracovat. A vůbec jsem neuměl nikoho řídit. Prostě byl tam brutální chaos, nefungovalo to, ba naopak jsme se prostě posouvali šnečím tempem a vůbec jsme prostě jako nevyrostli přirozeně a začal jsem i vytvářet jako práci pro práci a vůbec nevím, jako proč jsem si myslel, že když nás jako bude víc, tak to bude prostě fungovat mnohem lépe. Tak jsem se prostě na to vykašlal a zpátky jsme prostě několik dalších měsíců fungovali jenom ve 2, pak chvilku jako ve 3. No a dneska nás dohromady na tom projektu, když počítáme nějaký lidi, kteří pracují třeba jako na part-time nebo kteří pro nás dáleně dělají nějaký věci, výrobu a tak dále, tak je nás třeba okolo 12-13 jako lidí. A takový ten core team, který to dneska celý jako je, vytváří ten projekt, tak je nějakých 7 lidí. A tím, že ty lidi tam začínali přicházet postupně a už jsem si prostě uvědomil, jak zhruba ty lidi jako manažovat, jak je mnohem lépe organizovat. A to pořád si myslím, že není úplně naše jako silná stránka, jo, organizace. A snažíme se to jako pokud možno zdokonalit co nejvíc, ale je to jako hrozně těžká věc. Ale to, co nám třeba teďka hrozně pomohlo a je to věc, kterou jsme zavedli teprve nedávno, tak je fakt, že nemám žádnou přenositelnou odpovědnost, to znamená, každý je fakt jako zodpovědný za nějaký ten svůj sektor, to znamená výroba, marketing, finance, nějaký promo a prostě nezabíháme si vzájemně do té práce, protože nejhorší je to, když 3 lidi pracují na té stejné věci a vlastně nikdo tam není ten hlavní, kdo na to vlastně dohlíží. Pak prostě to všichni nějak tak nechají běžet a spolíhají na to, že ten druhý kolega to za ně jako nějak dotáhne. A je to jako strašně podle mě těžký a zároveň si myslím, že ty lidi to musí mít nějak tak víceméně i v sobě nastavený, že chcou něco dělat. Je strašně těžký, to už jsem jako taky zažil a pár takových lidí jsem najmul, že to byli lidi, kteří fakt jako pracovali pro práci a s takovýma lidma já úplně pracovat nechci. Já chci, aby prostě ty lidi to bavilo a ono to poznáš. Já jako dneska mám úžasný tým a jsem za něj jako strašně moc rád a myslím si, že nás to tam všechny jako baví, naplňuje. Zároveň si myslím, že jako strašně důležitý mít jako v týmu Ačkový hráče, protože ve chvíli, kdy tam máš prostě jednoho Bčkovýho nebo Cčkovýho hráče, tak to prostě degraduje celý ten tým a ve chvíli prostě, kdy někdo dělá mail 30 minut a nikdo jiný ho zvládne za 5 minut a to je ten stejný mail, tak prostě ten rozdíl je jako strašně velký a demotivuje to ty ostatní. Jo. Takže je to fakt jako o tom obklopit se jako šikovnýma lidma pravděpodobně a moci se na ně spolehnout a vlastně jim jako věřit. A já jsem jeden čas dělal strašně špatnou věc, kterou pořád tak trochu dělám a úplně si ho neumím odnaučit. A to je vlastně to, že se snažím zabývat jako hodně mikromanagementem a že se snažím kontrolovat jako každý krok, ale ono je potřeba si fakt uvědomit, že to jako nejde, že toho času je jako strašně málo a že je potřeba tím lidem začít prostě věřit a oni to udělají dobře, oni to udělají kolikrát jako i mnohem líp jak ty, jo, ale je strašně těžký se toho prostě vzdát nějaké té své práce. A pro mě jenom, když jsem prostě předal jako výrobu někomu jinému, tak to trvalo strašně dlouho a vlastně jako sám se s tím jako smířit, že už to já tolik jako neovlivňuju a že už na to nemám jako takový vliv, pro mě bylo jako hrozně těžký. A zároveň prostě dneska jsem strašně rád, že nemusím tolik řešit jako ty fuck-upy ve výrobě. Pořád jsem samozřejmě ten hlavní, který když se něco jako podělá, tak tam musí být finálně, aby o tom nějak rozhodl. Ale už nemusím prostě řešit takový ty blbůstky, takovou tu operativu a tak dále. A to je podle mě jako hrozně důležitý, protože dneska se mě vlastně uvolnila nějaká jako časová kapacita, kterou můžu věnovat víc prostě rozvoji té firmy, víc tomu, kam vlastně dál chceme jako směřovat a můžeme investovat mnohem lépe jako ten čas,
nebo můžu mnohem lépe investovat já sám ten svůj čas, než kdybych se neustále zabýval tou operativou. Za mě obecně efektivita nějaké práce, věc, kterou se hodně snažím jako studovat, ve které se podle mě musím ještě hodně zlepšit. A sám mám třeba radost toho, že se mě tento rok daří být třeba o 60% produktivnější v práci než minulý rok. Ale jak to měříš? Že jsi o 60% produktivnější? Zapisuju si to. Dělal jsem si Excel, začal jsem s ním jako 2 roky zpátky a postupně si jako měřím takhle tak časový jako úseky, jak dlouho trávím jako nějakýma pracovníma činnostma a snažím se to prostě co nejvíc jako zefektivňovat. Snažím se třeba jako i maily, jo. Jako mě začátku brali maily strašně moc času a prostě jsem tím zabíjel jako půl dne, prostě 3-4 hodky denně padly prostě jenom na maily. A pak jsem vlastně zjistil, že to je úplně zbytečný prostě se rozepisovat na půl A4, stejně to nikdo nečte, stejně to nikdo nebaví. A já jsem vždycky měl ten pocit, že všechno musím udělat jako na 100%, což jako pravda, snažím se udělat jako všechno tak nejlíp, jak to jako dovedu. Ale zároveň se snažím to jako nepřehánět z pohledu toho, že si kolikrát i sám už uvědomuji, že ty lidi to tenkrát vůbec nemohlo zajímat, to, že jsem jim poslal prostě mail. Nedělat složitě, co můžeš dělat jednoduše. Ano, přesně tak. Jakože přijde mně, že spousta lidí si kolikrát tu práci hrozně stíží svoji vlastní jako nevědomostí. A kolikrát je fakt asi lepší jako sednout k té knížce a přečíst si, jak být jako časově efektivnější, a ono stejně ti to jako nic v tu danou chvíli nedá, jo. Člověk si tam musí z toho vzít nějakou myšlenku a ty čteš vlastně jako 30-40 stránek, abys pochopil jednu myšlenku a tu se pak snažíš nějak dál jako zvalidovat a zjistit, jestli zrovna tobě vyhovuje nebo nevyhovuje, protože fakt jako každý jsme úplně jiný. No a když to nepřineseš do té praxe, tak je to prostě jenom informace, která přijde, odejde a nic z toho nemáš. Jo? Právě. A to je podle mě jako strašně důležitý, že první impuls je ta myšlenka, kterou si získáš z té knihy a další je pak ta praxe. Jo. A umět to fakt v té praxi začít používat a vlastně umět nějakým nástrojem nebo nějak si změřit, jestli to pro tebe je výhodnější, anebo jestli je to pro tebe jako méně výhodný. Protože jako ono, těch myšlenek okolo nás běhá dneska jako strašně moc, jo. Zapneš si TikTok, zapneš si prostě Instagram, zapneš si prostě jakýkoliv dneska magazín a všude prostě čteš to, jak být v práci efektivnější, jak být výkonnější, jak se lépe pohybovat prostě v těch svých okruzích, jak rychleji řešit problémy. A oni jsou to všechno jenom takový jako plané myšlenky do té doby, dokud to fakt sám na sebe nevyzkoušíš a dokud si to neuděláš malinko víc podle sebe. Já souhlasím. Já bych se ještě chtěl vrátit a vlastně zdůraznit myšlenku, která mi přišla extrémně důležitá z toho, co jsi říkal. Že jsi říkal, že je důležitý mít v týmu áčkový hráče. A my vlastně ještě před podcastem jsme se bavili o tom, že to být obklopený vlastně správnýma lidma není důležitý pouze ve firmě, ale celkově v životě. Protože a teď právě jsem doufal, že nám řekneš to svoje pravidlo, to tak hezky nazval. Ale podle mě to není moje pravidlo, ale za mě to jako platí. Sám jsem se jako pohyboval dlouhou dobu jako v různých takových skupinách. A doopravdy podle mě zastávám myšlenku, že obklop se prostě 4 blbcema a budeš 5. Obklop se prostě 4 lidma, který někam směřují, o něco se snaží, něco dokázali a budeš jako taky 5. Ale to je podle mě jako zase další takový klišé, který je všude jako obecně známý. Ale je zase potřeba si uvědomit, že my prostě lidi jsme strašní ovečky do jisté míry. A lidi prostě... Slyšel jsem teďka nedávno jako skvělou myšlenku, která ve mně hrozně zarezonovala. A to je vlastně to, že když mluvíme na někoho, tak mu tím zároveň jako měníme mozek. A je fakt jako potřeba si uvědomit, to je hustý, že prostě i tady ten rozhovor, který my teďka máme jako mezi náma, tak nám fakt do jisté míry změní jako nějaký naše uvažování. Dá a posluchačům. Prostě nějaký, a posluchačům možná taky, jo. Ale ono pak jako, co je dobře, co je špatně, jo. Jako dneska už toho obsahuje jako tolik, že každý říká malinko něco jiného, každý ty myšlenky se nějak jako protínají. A pak ve finále, v čem se ten posluchač má jako vyznat? Ono bych až dneska jako řekl, to mě říkal jeden můj kolega z práce, což je za mě jako velmi zajímavá myšlenka, že dneska prostě těch informací jako tolik, že člověk je z toho úplně jako zmatený a že on jeden čas poslouchal tolik jako podcastů, který člověka motivovali a snažili se ho udělat jako efektivnějším, že z toho vlastně úplně jako zblbl, že to bylo prostě co týden, jo, to něco jiného. Ale chápu, já právě
kvůli tady tomu tak vlastně rozlišuju ve svém životě takový období, kdy se snažím hodně nasávat informace a potom ale vždycky zákonitě přijde období, kdy prostě to musím omezit a začít ty věci pouze realizovat, pouze jako žít a být a nepřijímat nic nového, protože jinak jsem v tom úplně zahlcený a cítím, že jakmile bych si v autě pustil další podcast, tak už prostě mi z toho vybouchne hlava a že jenom chci jet v tom autě a naprosto nic nedělat. Takže vím, o čem mluvíš. To je přesně ono, no. A já to mám sám jako kdyby podobně, když u mě problém je ten, že já většinou, když jsem v autě, tak pořád telefonuju, protože to prostě využívám jako takový ten čas na telefonování a sám mám teďka za poslední 2 nebo 3 týdny obrovitánský problém s tím dohnat telefonáty, který jsem úplně nenaplnil. Mám seznam asi 50 lidí, kterým potřebuji zavolat a něco s nima vyřešit. Zas tak moc to nespěchá, protože to je jako ta hlavní jako priorita. Ale potřebuji se s nima jako v co nejbližší době jako kdyby je spojit. Takže já většinou ten čas jako v autě využívám na to telefonování. Ale zároveň třeba mě věc, která se jako hrozně osvědčila, tak je to, že spousta dneska mé práce je opravdu o tom být v kontaktu s lidma. Je to o tom, že hodně času strávím jako telefonováním. A mě třeba strašně nebavilo jako sedět v kanclu a telefonovat. Já jsem si jako hrozně oblíbil a to je třeba věc, kterou teďka začínám čím dál tím víc praktikovat. Fakt jako víc z toho kanclu ven a jít se prostě projít, procházet se a přitom telefonovat. A ono vlastně líp tě to pak přemýšlí, protože zároveň jako chodíš, do toho seš na čerstvým vzduchu, najedeš prostě nějaký kilometry, já takhle prostě každý den najdu 10 kilometrů jenom kvůli tomu, že volám. A teďka jsem dokonce zašel tak daleko, že než abych jezdil jako do toho kanclu, tak prostě jedu někam do přírody a tam prostě začnu, mám všechno prostě na telefonu. A dneska ta práce v tomhle tom je prostě geniální, je to jako hrozně baví, jo, že můžeš prostě pracovat jako odkaďkoliv. A v tu danou chvíli, když jsi prostě někde v té přírodě a stane se prostě i nějaká totální hovadina nebo prostě nějaký problém, který musíš vyřešit, tak najednou na to reaguješ jinak. Vlastně si tam uvědomuješ mnohem víc takovou tu podstatu toho, co je pro tebe doopravdy důležitý. Jsi víc napojený. Než kdybys byl, ano, jsi prostě víc napojený, než kdybys byl prostě někde v uzavřeném kanclu, někde v centru města, kde je prostě hluk. Jako potřebuješ tu inspiraci jako pro to všechno. Potřebuješ být jako mnohem víc fresh a prostě ve chvíli, kdy se člověk prochází, je tam sám a rád telefonuje. Já nevím, já jsem se jako strašně oblíbil a tohle je možná jako můj tip jako pro všechny, kdo jako s něčím začínají a musí jako taky hodně volat. Prostě choďte do přírody a užívejte si to a zkuste to nějak jako zkombinovat. Na jednu stranu je to hrozně špatně, protože v přírodě měl člověk jenom odpočívat. Na stranu druhou já se snažím to rozlišovat tak, že mám prostě někdy jdu prostě do přírody jenom ideálně já sám i bez telefonu, což mě dělá jako velký problém, ale snažím se i o tohle. Ale pak mám prostě většinu dní, kdy se snažím to zkombinovat, protože vlastně je potřeba těm lidem jako zavolat, je potřeba se s nima spojit, něco jako vyřešit a tak prostě nasadím sluchátka a dovolat. Ale vidíš, tak motivace pro mě pořídit si tak dobrý přenosný mikrofony, že budu moc nahrávat z terénu. Ale přemýšlel jsem právě nad tím a já jsem párkrát takhle vyzkoušel dělat nějaký takový svůj jako update sám jako pro sebe. A je to věc, kterou jsem teďka praktikoval párkrát a docela se mě osvědčila. To znamená, někdy jsem unavený nějak tak si zapisovat svý jako vlastní myšlenky a tak prostě jako výjdu ven do přírody a jen si nahrávám jako svý myšlenky, který mám. Souhlasím, diktafon. Ale děláme problém se k tomu vrátit a pak se s tomu jako vyznat. Tak, a že někdy už jenom to, že to právě řekneš nahlas, tak už to stačí a není potřeba se třeba tomu ani vrátit. Jo. Jako, to je podle mě paráda třeba s kamarádama, jo. Jakože občas prostě jdeš a vyrazíš a jen tak jim prostě vykládáš nějaký věci, které tě jako potkali. A nebo si validuješ s nima nějaký jako svoje nápady a v tom, kdy jim to vlastně vysvětluješ a říkáš jim to, tak ti vlastně trknou ty věci, na který jsi celou dobu nemohl přijít, no, jsi z nich byl nějak tak jako podvědomě nervózní. Probrali jsme toho spoustu. Řešili jsme teď time management. Ještě bych se chtěl lehce nakonec rozhovoru dotknout energy managementu a toho vlastně, jak ty třeba si manažuješ svoji energii během dne, protože dobře, cítím z tebe, že máš jako tu výhodu, že fakt v tom, co děláš, máš obrovskou vášeň, takže asi nemáš problém ráno se vzbudit prostě a jít tvořit, což jako spousta lidí tady s tím zápasí. Ty možná, jestli to nemáš náhodou naopak, že máš problém se třeba sklidnit a dopřát si odpočinek nebo tak něco. Jak ty pracuješ se svojí energií? Máš třeba nějaký denní svoje rituály a takové věci? Nikdy jsem je neměl, ale snažím se teďka je nějak do svého života jako víc zaimplementovat, ale jsou to fakt jako řádově poslední 2 až 3 měsíce. Začal jsem teďka praktikovat to, že mnohem dříve stávám. Já jsem byl doopravdy člověk, který dělal to nejhorší, co vlastně mohl. A to bylo, že jsem ráno jako vstal, vzal jsem do ruky telefon a ještě v posteli se začal řešit maily, začal jsem projíždět různý takový ty prostě e-dnesy, deníky a úplně ideálně jsem šel prostě jako na Instagram a to bylo prostě šílený. Jo. To vidím spoustu lidí dělat. Jako jo, to, jo. A je to fakt hrozný a podobně jako tohle to dělá dneska většina lidí a já jsem sám u sebe cítil, jak tím úplně jako degraduju. A rozhodl jsem se teďka jako půl roku zpátky, možná už je to rok, nevím, že prostě každý ráno jako vyrazím ven a budu se prostě procházet a
začnu nějak víc jako dělat něco pro sebe. A začalo se to jako docela dařit, takže teďka jako každý ráno fakt stávám okolo jako 6 a vyrážím do přírody, první 2 kilometry se prostě procházím, poslouchám nějaký třeba podcasty nebo jenom relaxu. No a další 2 až 3 kilometry prostě běžím, abych tam měl i nějakou jako tu fyzickou aktivitu a pak doběhnu, víš co, ty dopaminy, endorfiny, všechno se to začne jako vyplavovat, tak je člověk jako spokojenější a zhruba v 6:45 začínám jako kdyby pracovat a snažím se si v tom udělat fakt nějakou jako větší rutinu, protože jak se říká, že když člověk jako vypadne z té své rutiny, tak to není úplně dobrý, tak jsem i sám na sobě jako pocítil, že je tohle to pravda. Je fakt super mít nějakou tu rutinu a já jsem si ji teďka nastavil v tom běhání a procházení, v tom, že prostě začínám pracovat zhruba v tu stejnou dobu a mám to takhle tak jako i o víkendech, že já prostě moc víkendy takhle nerozlišu, vzhledem k tomu, že dělám prostě věc, kterou neberu úplně 100% jako práci, ale vním to spíš tak prostě, že to dělám, protože mě to baví a naplňuje a zároveň tím prostě chci i něco přinést. Beru to tak, že to prostě nedělám jenom sám pro sebe, ale že pokud se nám prostě tady podaří naučit Evropany jíst hmyz a vlastně přinést jim ty zdravotní benefity z toho jídla, tak to vlastně bude mít ku prospěch jako pro všechny. A hrozně je třeba těžší jako myšlenka, že prostě večer si otvírá balíček našich jako produktů 100 lidí a prostě udělají prostě na těch pár minut jako šťastnějšími. Prostě je to zajímavý, je to pro ně zároveň i zdravější, jo? A ty lidi se to třeba ani neuvědomí, ale ty prostě víš, že to, že si koupili ten tvůj balíček chipsů, kde pomletých 140 cvrčků, proti tomu, než by si dali prostě smažený bohemky, které jsou na přepálených tucích a vzniká tam spousta karcinogenních látek, tak jim vlastně chráníš jejich zdraví do jisté míry. A to je jako věc, která mě jako hrozně uspokojuje. A ono je, když prostě jednou budeme prodávat tady prostě 1000 nebo 10 000 balíčků, tak prostě pořád několika lidem do jisté míry jako měníš ten život. Hmm. Ale zpátky teda k té rutině, ať zase to úplně neoběhnu, já bohužel dělám rád. Takže pak začínám někdy jako 6:45 jako pracovat a do nějakých zhruba 9:30 se snažím mít takovou tu svoji jako deep flow pracovní. To znamená, vůbec se snažím s nikým jako nekomunikovat, snažím se nějak víc nezabíhat jako do té operativy a snažím se fakt vytvářet takovou tu jako fakt důležitou práci, kterou potřebuji nějak jako dotáhnout. A pak to mám nastavený tak, že dopoledne se snažím ještě si moc schůzek jako nedávat, dodělávám prostě různý maily, dodělávám různý telefonáty, dodělávám různý věci, které se třeba nestihly nebo je potřeba je udělat. No a pak zhruba od nějakých jako 12 hodin začíná takový kolečko až do 6, kdy pak mám schůzku za schůzkou a už to pak jako letí a tak večer si to znovu nějak jako celý jako validuju ten den, snažím se v tom nějak jako vyznat a udělat si v tom malinko větší jako pořádek, protože jsem zjistil, že člověk toho občas dělá jako strašně moc a vlastně fakt tady zjišťuje to, že dělá strašně moc jako zbytečností, jako paret tady v tomhle tom platí neuvěřitelně. Mnohokrát jsem se pareta pokoušel podařit, ale nikdy se úplně nepodařilo. A takže paret bohužel zatím nade mnou vyhrává, pokud by se mě ho někdy podařilo porazit, tak rád se pochlubím, jak jsem to dokázal, ale myslím si... Možná nevím, jestli všichni vědí, o co go. Jo, tak Paretovo pravidlo vlastně, že jako kdyby 80, nebo že vlastně jenom jako 20% věcí, které děláš, má fakt jako nějaký reálný jako kdyby dopad a těch zbylých 80% věcí nebylo zase tak jako důležitý. Takže vlastně Paret v tomhle tom platí a bohužel zatím není úplně jako porazitelný. A co se pak týče nějak dál té jako mé denní rutiny, chtěl bych do toho zařadit nějakou prostě meditaci, ale to se mně zatím úplně jako nedaří, ale teďka zrovna v té knize jsem u kapitoly meditace, takže tak třeba to tam padne. Je možný, že to tam padne a že mě to nějak víc jako nemotivuje, ale z pohledu nějaké plné jako detailnější rutiny beru to ještě tak prostě, že jsem na úplným jako začátku všeho a spíš to jako všechno hledám. Jakože to, co mě napadá, dneska mě ještě půl roku zpátky nebo před rokem vůbec jako nenapadlo. A snažím se prostě být se jako... Ano, přesně tak. Je to živý organismus. Ano, a to je prostě dokonalý. To je skvělý jako i na tom podnikání, že prostě je potřeba brát tu firmu jako nějaký živoucí organismus. Prostě ta firma žije, dýchá, jsou tam prostě... A když se to vlastně přirovnáš nějakému živočichovi, nebo je to vlastně jako uzavřený ekosystém. A je potřeba na to tak jako pohlížet a prostě není to nějaký tvrdý robot, který dělá přesně to, co ty chceš. Je to prostě ekosystém, který je v nějakých věcech hrozně jako citlivý, křehký. A v jiných věcech chová se prostě hrozně podobně. A to je to jako skvělý přirovnání. No. Adame, jaká je tvoje, teď úplně na závěr, jaká je tvoje za prvý nějaká jako pracovní dlouhodobá vize a za druhý třeba i osobní, kam ty jako v životě směřuješ, kam si myslíš, že povede ta tvoje cesta, přestože teď jsme řekli, že se to pořád vyvíjí, ale taky si máš nějaký plány do budoucna?
Ale plánů je spousta, ale zároveň jsem člověk, který úplně nechce žít jenom v těch plánech. Snažím se si dávat nějaký svý jako osobní cíle a zároveň hodně i pracovní cíle, který se snažím jako naplňovat. A zatím se mě to relativně jako daří. Ale občas to samozřejmě člověk přežene až moc velký optimista a tak to znám. Ale to je v pohodě, že všichni se tady s tím učíme a aspoň se pak člověk nastavuje už ty cíle malinko jako realističtěji. No ale má taková jako hlavní cesta je tolik si všechno jako neplánovat, spíš jako žít víc v té přítomnosti, protože jak se říká, že jo, minulost už úplně jako nezměníme, ta už prostě jako byla, proběhla, na to můžeme možná tak hezky vzpomínat, budoucnost, tak tu můžeme ovlivnit tím, jako co budeme dělat v té přítomnosti, takže snažím se prostě co nejvíc žít teďka jako v té přítomnosti a mojí jako hlavní vizí, kterou já mám, tak je prostě dělat především to, co mě baví, dělat všechno tak, aby to nebylo prostě na úkor mého vlastního zdraví. To znamená malinko víc vyvážit i tu práci, ten stres a ty věci okolo s tím, že prostě člověk tady může být fakt jako dlouho a mnohem víc si chci uvědomit to, že vlastně podnikání není sprint, ale že to je spíš jako kdyby maraton, že to je prostě nějaká jako dlouhodobější cesta. A zároveň prostě není potřeba vyrůst prostě strašně rychle, ono to asi nikam jako neuteče. I když pořád v sobě takovej ten oheň nebo tu horkou krev mám, že to chci jako dotáhnout jako strašně rychle někam, ale čím dál tím více jako uvědomuju, že není potřeba na všechno tak spěchat, protože ve chvíli, kdy člověk až moc jako spěchá a na spoustu věcí jako kdyby až moc tlačí, tak vlastně zjistí, že toho dělá hrozně moc najednou a vlastně nedělá nic, že ono ve finále je to jako kontraproduktivní. No a co se týče jako, no takže to je asi k nějaké téma jako osobní, no a co se týče té pracovní, tak za mě těch vizí je tam spoustu, teďka se nám docela daří úspěšně jako expandovat do zahraničí, takže dodáváme vlastně do Belgie, Polska, Německa, Holandska, teďka nově vlastně i do Portugalska. Gratuluju. A děkujem. To není moje zásluha, to řeší zrovna kolega, tady ten zahraniční obchod a je na to velmi šikovný. Ale chci určitě jako Greg dostat mnohem víc i za hranice. Hrozně se mi líbí to, že vlastně my Česká republika jsme teďka jako taková ta velmoc v tom jedným hmyzu, dá se říct jako obecně. A doufám, že tohle by třeba mohla být jako jedna z věcí, kde by konečně Češi mohli být nějak víc jako vidět a že prostě jednou si řekneme, že jak je dneska prostě Nestlé, tak budou nějaký jako hmyzí český produkty. Doufám, že to bude zrovna konkrétně Greg vidět jako kdyby i v zahraničí. A že to je vlastně úplně jako novej trh, který tady vzniká, který prostě bude za 5 let extrémně zajímavý, za 10 let brutálně zajímavý. A uvidíme, no, jakože kam se to vyvine. No a pak z pohledu nějakých těch jako dalších pracovních vizí, které máme, tak za mě je to prostě mít spokojený a šťastný tým, protože přece jenom je to i o nich. Není to prostě u nás ve firmě, takže by to byla nějaká prostě one man show. Beru to tak, že prostě oni musí být taky spokojení a že to musí prostě na úkor i jich a oni sami mají vlastně tu možnost u nás ve firmě ovlivnit do jisté míry spoustu věcí. A když sami mají prostě nějaký zajímavý nápad, který dává smysl nám všem, tak se prostě do toho pouštíme a jdeme to realizovat. Takže ne všechny věci jdou jenom ode mě, ale spousta těch věcí jde právě i od toho týmu a zase se zpátky můžeme vrátit tomu živoucímu jako ekosystému. Ale je to opravdu o tom prostě začít být vidět jako víc zahraničí, dostat se tam, zároveň bych chtěl mnohem více zdokonalit ty prodeje i v offlineu, ale především jako ta nejdůležitější výzva a to, co chci jako naplnit, tak je to, že chci lidem vysvětlit, proč ten hmyz je doopravdy tak pro ně hodnotný, v čem jsou pro ně ty jako hlavní benefity a v čem nám to vlastně může pomáhat. A do budoucna asi taková jako nejzajímavější věc, kterou teďka chystáme, tak je to, že máme vyvinutý hmyzí burger a upečený skvělý, nebo umíme upéct skvělý bulky ze cvrčků. Takže máme fakt jako skvělej burger, který chutná hodně podobně jako Beyond Meat. Zároveň je to jako mnohem výživnější než Beyond Meat, což je za mě jako úplná paráda. Vlastně je to výživnější nebo výživově i lepší jak klasický jako hovězí maso. A tohle je jako věc, pro kterou hledáme jako nějakýho, ne že partnera, ale spíš člověka, který to s náma bude chtít jako vytvářet. Protože my dneska kapacitně úplně jako nestíháme a burger je prostě na pomalu novej startup, takže vlastně hledáme někoho, kdo se s náma do toho bude chtít jako pustit. Takže výzva teoreticky i pro posluchače, kdyby prostě někdo měl tady záliby v kulinář a ve vaření, tak může se určitě k nám jako připojit a chcem rozjet jako cvrčí burger jako ve velkým. A
rozjet to a dostat to prostě do těch gastropodniků, dostat to na festivaly, dostat to mnohem víc vlastně mezi lidi a naučit je to jíst, protože díky tomu zase oni sami pomůžou tomu svýmu zdraví a zároveň vlastně pomůžou i té planetě, což je za mě skvělý. Pecka. Já moc děkuju. Ještě úplně něco na závěr, co by si fakt nechtěl, aby bylo vynechaný, anebo to teď už ukončíme. Hele, na závěr, hrozně rychle to uteklo. Opravdě, nečekal jsem, že to bude tak jako kdyby rychle. Jak dlouho to bylo vůbec? Hodinka? Něco takového? A teď to zrovna nemám před sebou, ale něco takového to bude. Jo, jo, no tak super. Takže myslel jsem, že původně bude probírat úplně jako jinačí věci, ale nějak tak ta flow to táhla dneska malinko jinak. Takže ohledně toho hmyzu si myslím, že jsme nějaký ty základy řekli. Maximálně pak jenom, co bych mohl chtít, nebo co bych mohl ještě zmínit, taky, že neděláme vlastně dneska jenom produkty z jedlýho hmyzu, ale máme ještě teďka startup Snack, kde vytváříme vlastně zdraví produkty bez hmyzu. Ten důvod je relativně jednoduchý, hmyzu pořád dneska není otevřený úplně každý v Česku, zatímco prostě produkujeme bez hmyzu, ano. A vzhledem k tomu, že potřebujeme dneska naplňovat co nejvíce jako ty výrobní kapacity, aby jsme dokázali vlastně vyrábět ve finále i levněji ty hmyzí produkty, tak jsme se rozhodli založit jako novou značku. S tou teďka míříme vlastně do Globusu a brzy i do dalších jako kdyby řetězců, takže vyrábíme takový jako zdravý luštěňový chipsy, extrudovaný produkty, máme výborný jako kdyby tyčinky, takže tohle je jako ještě firma, které se dneska jako věnujeme. No a pak takový zajímavý projekt, který ještě máme bokem, to je takový mý další děťátko, tak je vlastně startup Larva, který se vlastně zabývá likvidací organického odpadu. A tam vlastně pracujeme s tím, že dokážeme dneska zlikvidovat jakýkoliv organický odpad. Takže veškerý odpady, které vznikají třeba v řetězcích, že tam projdou rohlíky, chleba, vlastně jakýkoliv pečivo, případně ovoce, zelenina, všechno, co je dobouchaný a už nějakým způsobem jako nahnilý, tak my dokážeme vlastně vzít a za pomocí těch larev zbiokonvertovat nebo zlikvidovat. Je to prostě malá larvička z Jižní Ameriky, která dokáže každý den sníst dvojnásobek své hmotnosti. A ta myšlenka je vlastně založená na tom, že my vezmeme ten organický odpad, ty larvy to sní, vyrostou na tom, během asi 10 dní následně my ty larvy vlastně vezmeme, vysušíme a následně je to neskutečně hodnotný krmivo pro další hospodářská zvířata. A je to jako neskutečný trend teďka všude, možná jako kdyby v Evropě a tady věřím, že je to jako hodně důležitá věc, protože vlastně tahle ta moučka z těch larev nahradí rybí moučku nebo postupně nahrazuje. A rybí moučka bohužel jako v mořích dochází, protože prostě ten rybolov je dneska enormní, ty moře postupně jako vymírají a jde to jako ve velkým i vidět, díky tomu prostě i ta cena teďka té rybí moučky roste nahoru. A pokud prostě do budoucna chceme se tady mít v té Evropě tak dobře a chceme mít třeba čím krmit i naše jako domácí mazlíčky, tak je prostě potřeba najít nějaký nový zdroje alternativní a pravděpodobně nic jiného kromě toho hmyzu to nebude, protože jsme nic takového ještě neobjevili. Takže tohle je takový jako další projekt, kterým se zabýváme a vlastně přinášíme takový jako protein budoucnosti, který jednou dokáže jako ve velkým nakrmit jak hospodářský zvířata, tak vlastně naše jako domácí mazlíčky. No, nádherná vize. Já úplně obdivuju tvoje nadšení a tvůj zápal, je to fakt krásný a moc přeju, ať se vám tady to daří, ať se tady se vize naplňuje. Já myslím, že i skrz tady ten podcast určitě zase nějaký počet dalších lidí se přiblíží třeba tady z tomu typu stravování nebo tady z toho mindsetu, že i strava z hmyzu může být super. Tak moc děkuju teda ještě jednou, že jsme si mohli povídat a jo, všechny odkazy na Adamovu tvorbu a jeho firmy a další projekty, tak dám do popisku tohle podcastu a kdybyste k tomu měli jakýkoliv doplňující dotazy, tak věřím, že určitě můžete Adama kontaktovat někde na nějakých... Určitě. Kde tě najdou nejlíp? Hele, nejlépe asi napsat na LinkedInu, případně přímo přes naše stránky, napsat na grig@grig a ono už se to nějaké mě donese. Donese, super, tak jo, moc děkuju a mějte se všichni krásně. Taky moc děkuju, mějte se, ahoj. A to je všechno. Rozhovor je u konce a já vám moc děkuju, že jste ho poslouchali. Snad vás obohatil a v něčem třeba možná trošku upravil to, jak o podnikání nebo o jiných věcech přemýšlíte. A jestli se vám líbil, tak určitě bude super, když si zakliknete odběr tohoto podcastu, ať se dozvíte o každý další nový epizodě, kde budou další úžasní hosti, kteří o věcech přemýšlí jinak, než je běžný a kteří jdou svojí jedinečnou životní cestou. Na závěr chci připomenout nabídku, kterou jsem pro vás s Adamem domluvil a to je sleva na jeho e-shop www.grig.cz psáno G-R-I-G,
kterou uplatníte v košíku webu zadáním promokódu svojí cestou, krátce a dohromady svojí cestou. A tím získáte 15% slevu na celý sortiment Adamova e-shopu grig.cz. Přeju vám nádherný dny a ať žijete v lehkosti a v radosti. A naslyšenou samozřejmě jako vždycky u dalšího dílu podcastu Svojí cestou. Ahoj.